Five, four, three, two, one. Ξενιέτω να βγει δάει την κύβλα. Ναι, εσύ ο Στάκη μου να δείτε τον έτσι. Μαγκή. Троица был за Троицей-то. Ну, дра. Дра. Кто-то... Троица... Нормал один. А ты к Марио? Там фикса и так-то забить. А ты еще до одного бахана рука. Да, Лукарес. За то бус общих не о. Один нормал. Же ады под ТО. Плачка. На вейце. На фиалове. Не, на оранжу. Ага. Ještě toho jednoho a tam zádu. Pojďte se do toho postavit, dohlídněte to. Více. Bude zase jenom jeden AT, jo, a ho pak označím. Teď je to lepka, jo. Nevím, že to. Nechat CDčku, rádio. Na van. Podná stát. Buďte mi za něj, jo? Tak, teď za busy. Ani budou? Chci se otočit. Otočit. Ady. A víc se sebou líhnout, jo? Za... Na oranžovou. Pojďte ty malý ady, jo? Toupnout si do toho. Vejce rychle. Tak. Hodně adů a toho malýho pak označím. Polička pryč. Nestál za tím bossem, tak je tam trošku volno. A tohle je to tělo, ranžetka. Macha na apa. Až bude to v klidu a podej si res svůj res. Jo. Oh. Za 30 bude. Tak, za bose. Na střed. Ty to posouváš, jo? Tak to za ní teď. Za 10 res, jo? Pak majdu samozřejmě, jo? Heal. Otočit, aby... Už. Abou se líbou, jo? Dalej. Více RDčka si dejte. Vejce. Fialová? Jo, modrá, modrá, modrá. Modrá, modrá. Pojďte jo, na modrou rychle. Pak budeme mít to AOEčko.
vejce rychle zabít. Ber si ho. Pojďte jo, ať se nám nehačí. Mám fixit. Jo, on budeme zabíjet ty bossy, ty ady. Jo, nasávat. Stát za bossem. A ty malý, jo, pojďte, pojďte, rychle. Ruchu, tahej ho na červenou. Tak, Cindy. Cindy, to je jedno. Malý, pojďte je zabít ještě dál na oranžovou Cindy. Berserk, co se stavit? A bossy jenom. Kdo má ty CDčka, si dejte, pusté. Pojďte jenom bossy. Dávám. No, otáčej ho pak na nás, jo, klidně chcítni. No ani to ještě nedává, takže. Dává ten Frosty Discharge. Nice. Jde raz. Oh. Prosím. Useless piece.